No, tak jeden bod ze tří zápasů je málo. Měli jsme samozřejmě těžký los, dva zápasy venku u silných soupeřů, ale bohužel pořád ten jeden bod je z těch tří zápasů málo. Mělo to nějaký vývoj, ty zápasy. Myslím si, že první zápas jsme odehráli slušný utkání s Mladou Boleslaví doma a tam to mohlo být asi třeba bodově i lepší, ale ten zápas odpovídal té remíze. Potom dva zápasy venku, oba se nám zkomplikovaly nějakým vyloučením a ty zápasy prostě byly o to těžší a potom už prostě získat třeba tři body nebo i bodovat bylo daleko těžší. Takže jsme se sami připravili o to mít více bodů, ale my máme teďka právě před sebou tři zápasy, kdy zase budeme hrát dvakrát doma my a všechno můžeme vrátit zpět a získat ty body nazpátek. Já úplně si nemyslím, že je výhoda jet k někomu, kdo první kolo prohrál a očekávalo se, že vyhraje, takže to jsem jako výhodu neviděl, i když samozřejmě pokud by se ten začátek zápasu třeba vyvíjel příznivě pro nás, tak na ty soupeře mohlo být větší tlak, ale to se bohužel nestalo. No, tak samozřejmě, tak začal jsem to já, když jsem dostal zbytečnou druhou žlutou kartu a prostě potom okamžitě jsem věděl, jakmile budeme hrát na Slavii o 10, že asi o nějaký dobrý výsledek nemůžeme usilovat, což se potom potvrdilo v posledních 20 minutách a prohra na Slavii třeba i 2-1 by asi nebyla žádná ostuda, protože jsme zvedli výkon a možná jsme si v nějakých fázích potom snížení zasloužili i vyrovnat, ale jsou to jenom kdyby, protože potom prostě přišlo vyloučení a posledních 20 minut jsme dostali další dva góly a ten výsledek je dost krutý. A v dalších zápasech bohužel nám budou chybět další hráči, který jsou vykartovan, dostáváme tresty a prostě ty hráči nám budou chybět. Samozřejmě, jak jsem říkal, já jsem hned věděl, že prostě oslabím tým a na Slavii, když prostě budete hrát o 10, tak nemáte asi moc šancí na úspěch. Přesně tak, no, jako pomalu se nám vrací, už to vypadalo, že jsme kompletní a teď zase jsme byli díky tady těm trestům, nebo budeme i oslabeni nadále díky zase trestům za červené karty, takže bohužel pořád nebudeme kompletní, ale jsem rád, že hráči, kteří byli zraněni, se vrací a budeme mít k dispozici do těchto zápasů. Já bych se vůbec nedíval na to, že někdo má jeden bod po třech kolech nebo tři body. Prostě je to začátek sezony a vždycky samozřejmě je důležité do toho vstoupit dobře, ale má to nějaký vývoj a hodnotit to po třech zápasech, že někdo má tři body nebo jeden a že to je slabší soupeř, bych určitě to takhle neviděl. Takže já vím, že Jablonec odehrál velmi dobrý zápas se Slaví teďka naposled, takže to prostě bude strašně těžký zápas, navíc prostě my doma samozřejmě chceme získat tři body, ale neřekl bych, že k nám přijede soupeř, kterýho jednoznačně prostě přejedeme, bude to vyrovnaný zápas. Věřím, že ho zvládneme my líp a prostě ty tři body uhrajeme. Tak ty milníky, když jsem přišel, tak vždycky vím, že se nějaký tyhle milníky, většinou to bylo zápasy venku, před zápasem psali a myslím si, že se nám to v loňské sezóně docela dařilo bourat, takže věřím, že i teď proti Jablonci se to stane. Jo, tak já prostě samozřejmě jsem jenom sledoval ten zápas na Baníku, ale viděl jsem prostě, že jsme byli kompaktní i v 10, jsme dá se říct, nepouštěli Baník do nějakého většího tlaku a i my jsme si vytvářeli šance v 10 hráčích, takže já jsem tam viděl prostě, že víme, co máme hrát, dobře jsme bránili, samozřejmě nějaký góly, co jsme dostali, byly po nějakých chybách, co se prostě stane, ale toho, když se vyvarujeme, tak si myslím, že jako tým, tak že tam je prostě pokrok vpřed a že teďka to ukážeme v 11 lidech a že ty zápasy zvládneme. Jsme na začátku, to pořád někdo může střelit 10 branek nebo 8, takže jo, tak nám se tam střídají hráči nahoře prostě, ale
si myslím, že máme koho tam dávat a jestli teďka hledáme, kdo budete ten, který bude hrát pravidelně. Nevím, nechám to na trenérovi, ale myslím si, že hráče tam dopředu máme, můžeme na to nějak reagovat, máme tam variabilitu nějakou a měli jsme prostě těžký zápasy, nemyslím si, že bychom v těchto třech zápasech měli najít střelce, bylo to spíš ty venkovní zápasy, hodně obránění a o tom využít nějaký breaky a my ty breakový hráče máme, takže spíš to bylo asi veden takhle v těchto zápasech.